Zdárek pár lidí, já vás vítám u dalšího videa z prototypu Gameplay. Jsme jmenem Marty a dneska se budeme tady v Dirtech Rally věnovat tady Lanči Delta S4, jak už samozřejmě z názvu videa vyplývá. Ano, takže je to další šílenost tady z grupy B, co jsou nejšílenější auta historie Rally, samozřejmě, pokud někdo neví. No a jdeme na to. Upřímně vám říkám, že nevím, jak to s tímhle autem zvládnu, protože je to neuvěřitelná šílenost. Přijde mi, že nevím. Říkám vám prostě, že to jako jede, to na rovinu, rozhodně to jede, ale úplně asi není jako těžký to zvládnout. Respektive chtěl jsem říct úplně opak. Úplně není asi lehký to zvládnout, protože tohle auto jsem nějak ještě asi jako nedostal do ruky. No, každopádně uvidíte sami. Rozhodně prostě vidíte, že je to už samo od sebe šílený. Už jenom ten šílený odpich, šílený všech, je to prostě úplně blázný. Je to ohromně rychlý auto. Vytáhl jsem z něj někde prostě asi přes 230 km/h, což je brelý docela, jako docela slušný náklad. No každopádně jsem teda zvědavý, jak zvládneme teda asfaltík, myslím si, že asfaltík by mohl jít v pohodě. Ještě regulérně, i když prostě tady se dá, jako je docela přepál rychlost, no takže spíš prostě, abych to nikde nepřeťáp, no, chcete na opatrnost. Oh yeah! Je to dobrý auto, je to hodně dobrý auto. No je to prostě dobrý a šílený auto v jednom, no, asi takhle. Každopádně je to čtyřkolka, že jo, takže nějaký no problém moc, úplně jako. Oh yeah! Chce to tu rychlost hodně regulovat, no. Je to fakt prostě nebezpečná věc, tohle. Když samozřejmě to s ním přelítnete někam, tak úplně jako ne dobře skončíte, no, protože to auto jde dost dobře zrušit, samozřejmě ve vysoký rychlosti, což je logický. Každopádně záber to má úplně moc epický. Je to fakt šílená věc. Říkám, že Lancia Delta Integrale je proti tomuhle klidný auto ještě. Tohle je fakt jedna velká šílenost. No a naštěstí už ty ručky se to trošku dostalo, ale asi jenom tady na asfaltu, no. Rozhodně to asi nebude nic fajnovýho na sněhu, až pojedeme sníh, no, ale tak jako na temně. Snad jako s jediným autem se mi teprve povedl sníh, no, což je kupé. Není dobrý. Spíš teda je to trapný, ale tak to už jebu. Furt je s ním na gamepadu, takže jako neřeším. Zatím to jde teda v pohodě, protože už vím, co o toho auta čekat. Samozřejmě, když jsem ho vzal poprvé na projížďku tady, takže jsem to auto úplně nejvíc zrasil, protože jsem si neuvědomoval, jak je rychlý. No teďka už to je v pohodě, no, chce to prostě regulovat. Ne, moc mít úplně těžkou nohu, je to nebezpečný, ano, přesně o tom mluvím. No, tak to se úplně nepovedlo. Přesně o tom jsem mluvil. No, je tohle auto prostě není jenom o tom vlítnout do zatáčky a dát ruka. Že? Samozřejmě jste viděli, že prostě tu rychlostí ono se utrhne víc a skončíte stejně v té překážce, kde jste skončit nechtěli, akorát bokem. No, jako dobrý to není. Dá, Roši, vyfojte se mi hezký, dobrý. Jsem udělal krásný záběr. No. Zajedeme si s tím asi i Wales, Wales by mohl být sranda, s tím jsem ještě dejel Wales. Blast se bude lil. Šílenost prostě. Tohle auto je jak utržený ze řetězu. Tak tohle jsem úplně nedobře jako. Tak, máme tady jako hodně v plusu, ale já nevím vůbec, co tam mám zastavenou na. A dostali jsme achievement, paráda. Nevím, co tam mám nastavenou za věc, ale moc to asi není, takže tam dáme něco těžšího. Mohli by se tam dát nějaký komunitní nastavení času. Ať víme, čeho se držet a jak to dojede. Takže dáme si Wales, dáme si Community Delta asi, dáme si Community. A vybereme si tady nějakou trasičku, mapičku.
A my si asi jako nevím nějakou, co jsme... Nejeli, dáme si tam to nejnormálnější počasí, co tam samozřejmě jde. A protože s tím lidem jako to nechcete nějaký horší počasí úplně. Pa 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 pa, přeměníme rame OZ Racing Style. Dalíme na to. Tady už nevím, jak to bude. Tady bude sranda, to za prvý a za druhý. Za druhý přesně tohle. Tak, máme total time 4:10. Musíme to zajít za 4:10 a budeme první. Jako ze všech hráčů, takže pochybuju. Myslím si aspoň, že to je takhle jako nastavený na jo, když to je na Community Delta, tak vlastně je to na ty nejlepší hráče, co to prostě na Steamu nebo doby prostě z celého světa, no. Všichni prostě, co to hráli, samozřejmě to mají koupený, že jo, logicky. Tak tady to, ty krásu, to je nebezpečný, jak degeš. Ano, přesně. Už jsem v řiti. Takže právě jsem úplně easy business, what? No tak, hej! To nevědem. Mohl bych si dát restart? Ano, děkuji, že jste mi to schválili. Já vím, že jako na restarty moc nejedu, ale tak tady jsem to prostě podělal. A když už to jedu na tu Community Delta, tak bych mohl teda zajít nějaký čas. Když já se stejně myslím, že skončím úplně v jiném pangejtu, jenom o 100 metrů dál. Protože tohle auto je strašný. Ono prostě si neuvědomujete, jak je rychlý a prostě bez toho kontrolu to moc nejde. Ono hlavně jakoby, jak je rychlý, tak ono vás to strašně láká, prostě jet tu neuvěřitelnou kudlu, že prostě tohle je rally. To není jenom potom jet kudlu, že jo, to je jasný. Takže to je úplně, blbá kombinace, no, tohle to fakt jo. Žádný blbosti, kravinky. Oh yeah, už jsme ve smyku, paráda. Vidíte, prostě úplně easy business. Ani nevím, jak se mi to stalo a už jsem tam. No dobrý, naštěstí jsem nevletěl ještě do žádného horšího pagejtu. Ohohohohohoho, tady už to je nebezpečnější. Klídeček, Marty. Mějí klidni. Jednou bys mohl zajet dobrou stage, co ty na to? Bale se prostě nebezpečně. Pá, pohodička, tak. Krásný driftíček, tady taky krásný driftíček. Ano, samozřejmě sundat líka, že jo, to je tvoje, přesně tak, no, výborně. Oh yeah, bacha. Shit, a vidíte, už je to přepál rychlost, prostě, a ono se to ani nezdá, jako nejedete ani třeba jako nějak moc rychle, ale už prostě jedete moc rychle, to prostě poznáte. Když už vidíte, že prostě nedokážete kontrolovat to auto, tak byste měli vyklidit, no, samozřejmě. A je to v řiti, jsem tam. No, naštěstí ne, dík kamarád, co mi pomohl. Ale tu zatáčku jsem vzal moc vnitřkem, no. To se mi oplatilo, když jsem si dal kukáneček, ostrohomeček. No ty kráso, docela drama jako s tím lautem, fakt že jo, tyjo. Oh, damn. Prosím, nepošli to, oh, shit. Klid, oh. Dobrý. Ještě jsem to jakž tak dal. A už je to v řiti. Manzai! Oh, kolostřecha. Dobrý, kolikrát jsem to dal, počítal to někdo? Asi 4x, ne, tyjo. Takže zase zpátky. Oši, ale kde je zpátky? Tady je zpátky. Dobrý den. Tak jsem zase zpátky na trase, ano, krása. No, tak jako hoši. To se nebude nějaký komoditně nastavený, ne? Nebo já nevím. Každopádně do boha, ježiš, to letí, to auto úplně šíleně. Vidíte to, co to jede, prostě úplně bez problémů, 170 to dá. To je easy business. No takže samozřejmě, že jsem tomu neodolal, trošku jsem to přišlápnul a přesně to, co jsem řekl, skončil jsem blbým pangejtu, což je tady ve VLSu docela normální, buď to skončíte v tom lesíku nebo v tom pangejtu mimo trasu.
Nevadí, řekl bych, že je úplně nějaký krásný komunitní místo, to fakt rozhodně nebude, to jako nemůžu ani čekat. Ale tak jako dobrý, máme další ten, máme další Achievement OG. Jak to teda máme? A co to je jako? Community Delta, nechtěl by to třeba nějakou jako... Oh damn. Jsem jako... já chci view all. Jasný, takže já jsem celkově 5000. Takže asi takhle no, jsem to zajel. Takže docela benec. Docela špatný no. O, tak jako to se úplně nevydařilo. Ale tak nevadí, ještě jsem to jako nějak tak jako stylem dojel, ne? Do toho cíle si myslím. Co bude asi rozhodně zajímavýho, bude ten snížeček. Takže si dáme ten snížeček, i když se mi úplně nechce. Fakt se mi nechce. Personal best time. Dáme si tohleto. Švédsko, to prostě nejtražší krasa, ano, přesně to jsem řekl, nejkratší trasa. Nejhezčí počásko. To bude šít, protože já už jsem to zkoušel s tím letím. To Švédsko, zkoušel jsem se na to nějak připravit, abych to tady do toho videa měl v pohodě, ale to Švédsko jsem vzal úplně neuvěřitelně na šit. Klasicky prostě, pluhy. Milionkrát jsem udělal hodiny, no, jako jsem zvědavý, jak to dopadne tady v Let's Play, no. Asi pojedu jako hodně podělaný člověk. Protože aspoň to dojedu do toho cíle. Co vy na to? Nemáme úplně ideální počasí, jsem si nenastavil. Nevidíme úplně na cestu, ale to je bad, protože máme hlásiče. Každopádně teda měl bych a hlavně koukat na ty zatáčky, ano, samozřejmě. Ne, pojedu jako připostranej. Radši pojedu jako připosraný, než abych to někde hodinoval. Klídečku, Marty, prosím, zajeď aspoň jednou v pohodě Švédsko. I když musím říct, že teďka jako mimo natáčení si jedu šampionát. Profesionál šampiončip s tím, s sportovým fokusem, veď se jedničkou. A jsem si úplně tak neuvěřitelně rozumím, že jsem i Švédsko zajel na první místo prostě v profesionál šampionátu. Chápete to? Prostě 8 stagí a zajel jsem to na první místo prostě jako celkově. Hoši, normálně jsem si poplácal po rameni. I když jako, teda nevím, jak jsem to řekl, já jsem si poplácal po rameni. Ne, chtěl jsem říct, normálně jsem si zatleskal a... No prostě víte co? Tak žádný takový smích. Ne. Jedeme vyklidněně, žádný velký stresy, hlavně žádný hodiny a nic takového. I když na těch rychlých pasážích je to docela horší teda, tady už musím stáhnout, sakra. No. Jako, já se musím podívat na, no a je to tady. Ani nevíš prostě, já seš v blbých hodinách, do boha, Ježíši Kriste. Jump. No, hlavně teda se musím asi podívat jako na internet, respektive na YouTube a podívat se na rekord s tímhle autem, protože, oh shit, Marty, zatáčky třeba zkus číst, ano, příště. Ty vole, při tom Let's Play to hrozný, já nedokážu kecat a koukat na ty zatáčky, respektive to poslouchat. Já na to prostě musím být fakt do toho člověk musí být zažraný, aby prostě zajel dobrou trasu, při tom komentování je to fakt těžký, takže berte to nadhledem trošku, že to takhle seru. No nic, no musím se prostě podívat na YouTube a kouknout na nějaký prostě nejlepší světový rekord s tím autem. Vidíte to jo? Jak jedete rychle, tak ani nevíte, jak vás to stáhne ten blbej ten, prostě musíte co nejvíc uprostřed samozřejmě, jo, jenže se s tímhle úplně jako nedaří, aspoň teda mě. Nevadí, ještě regulérně jedeme dobře. Ještě se to teda dá. Řekl jsem regulérně, jo? No, řekl jsem jedeme dobře. Vidíte to prostě, ta rychlost je úplně přepálená, úplně fakt shit. Wow. V pohodě už budem v cíli, Marty, cajku. Ano. Oho. No tak to jsem ještě nepovedl do cíle. Ale nevadí, dojeli jsme za 2.53.
Což na to mrknu teda. Jak jsme to zajeli. Hele, výborně, zajeli jsme to na 1159 pozici, což je docela slušný a v pohodě, ale tady se asi koukám nepočítaj úplně jako jenom s tímhletím autem. Když koukám tady na přítele, co mám ve Steamu, tak ten to má spíš ten 206. A o vteřinku, ani o dvě, dobrý, pohodka. Ale, no, tak jako úplně nevím, no. No, jako každopádně sníh by docela ušel, teda. Respektive teda, nevím, jestli je to ještě něco, co mi na to, zajedem si Finsko, že je to strašně zajímá. A jsou obří skokánky, to bude strašná legrace, no, to bude úplně, to bude přepal srandička, 1000 level, nejhezčí počásko. No, řekl bych, že tady to nedojedu. Protože já vím, že mě ta rychlost bude lákat. A hlavně ze začátku tady máme tu shit pasáž, kde máme úplně asi těch 5-6 skokánků za sebou. Mám to úplně hodně najetý, tuhle trasu, strašně moc si pamatuju, ale stejně prostě ta rychlost. Ono, i když to tady prostě říkám, to je fakt to nejhorší prostě, i když si to tady prostě říkám, že mě to úplně svádí, jet rychle, prostě, že to stejně nakouřím, tak já stejně prostě to musím přidupnout a jet prostě, to je úplně. No prostě uvidíte samé, pokud se tohleto auto pořadíte. Respektive se s ním budete chtít projet, tak uvidíte prostě, jak vás to vláká pomůže té rychlosti. Jak vás to prostě nutí fakt furt držet ten plyn, protože víte, že to jede úplně prasecky rychle. Je moc! Kráso, já jedu 230 toší, úplně. Jump. Ještě tady se rozbiju, a už jsem tam. Oh, damn. Tože nalítl jsem do lidí, výborně, to se mi povedlo. Ale naštěstí mi to ještě jako nějak asi moc nerozsekalo auto, ale tady ten jump bude bolet. Tady ten jump bude ještě víc bolet. A už jsem zase v šitu. Oho. Dostal jsem se do průseru, ale naštěstí jsem ještě nějaký vytučil. Dobrý, pohoda. Tady budeme taky vytáčet. Ne! Tak to je přesně to, proč jsem říkal, že nedojedu. Úplně, i když přesně jsem věděl, co mi tuhle zatáčku čeká, tak jsem tam stejně udělal tu chybu, která mě. Já jsem píchnul. No dobrý, no, tak jako to už můžeme ukončit teďka rovnou. Protože už teďka jedu na. Na pneumatice, ano. Teda respektive na dávku, pneumatiku už právě nemám, dobrý, no, tak to bude krásný pojezd, to bude výborný. Jej. Jako tady to auto si v životě asi do šampionátu nevezmu, protože to bych s ním prostě nevydržel tolik kol jako jet na sebou. Tohle auto pro mě asi jasná volba nikdy nebude. Protože ho prostě furt já dokážu zvládnout. Tak ten byl krásný. Otoč to ještě dneska, Marty, ne do dr. Ježiši Kriste, víte co? Kašleme na čas, hej, já jsem chtěl ale opravit pneumatiku, to jako nejde. Stoj. Ano, máme opravenou pneušku. Pohodka. A jdeme dál. Ježiš, já si tam musím dát pohled, kde nevidím to rozbitý auto, jinak prostě úplně jsem. Jej! Tak jsme si zašli do lesa na houby. Řekl bych, že jsem tohle vůbec neměl natáčet, protože ten díl byl relativně ještě dobrý. Ne, ale tady už to beru tak nějak ze srandy, protože jsem řekl, že to nedojedu, jo, tohle Finsko. Já se tady snažím mít prostě úplně na plný koule. Jestli se to dá schválně nějakým stylem uřídit, a to se podle mě nedá. Uvidíme, teď se budu ještě snažit. Woo! Takhle kdybych jel prostě celou dobu. Ano, soustředěně, na zatáčky, dobrý, v pohodě, nekoukáme na čas. Teďka to berem tak, že fakt zkouším jít na plný plyn. A nějakým stylem, oh damn, tak to byl skok jako kráva. Wow, ale ještě uhranej, dobrý. Tak to byla stylovka. Víte co, ono to možná jde.
Ono to jde, ale prostě nebejt až tak zbrklej, no. Přesně takhle, au. Tak, paráda, trošku nám to vypadlo. Musíte být zbrklý hlavně do těch trojkových zatáček, no. Prostě tady je to úplně... Tady je to hodně vykopávající ta zatáčka a v téhle rychlosti vás to vykopne ještě dvakrát rychle, jo? Takže nestihnete už prostě vůbec nic. Většinou vás zachrání třeba ještě rukáv, jo? Když vás to trošku vykopne, ale tady prostě prd. Zajímavý, to si snad zkusím zajet ještě jednou a zkusím to fakt nějak obezřetně. Ano, přesně tady u té zatáčky už prostě dřív brzdit. Prostě tak, jak se mi to nepovedlo. No fajnovka, no, tohle auto, jako vidím to jako hodně nebezpečnou věc pro víc zkušený asi jezdce, no, asi takhle bych to řekl. Tak, dobrý, doufám, že se vám teda dnešní video líbilo, doufám, že jsem vám samozřejmě trošku prozradil o tomhle autu a kupte si ho teda, až si na něj budete věřit, jo, rozhodně. Každopádně doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak lajkujte, komentujte, odebírejte a uvidíme se samozřejmě u dalšího videa, takže zdar!